Dobrý den, vítejte u pořadu k věci. Naším dnešním hostem je nový ředitel nemocnice na Bulovce, Jan Kvaček. Dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Pane řediteli, někteří vaši předchůdci skončili tak, že kvůli podivnému hospodaření odvolal ministr. Někteří skončili stresním oznámením na krku, někteří dokonce ve vazbě. Co uděláte pro to, aby se vám toto také nestalo? Tak my se právě hned po příchodu nemocnice jsme si začali dělat audit všech oblastí, které jsou problematické a které byly nemocnici vytýkány. Například asi víte, že byla vydána ta auditní zpráva Ministerstva zdravotnictví, která vytýkala některé netransparentní věci v oblasti veřejných zakázek především a financování nemocnice. My teď o většině těch problémů víme, máme je zmapované. A co můžeme udělat do budoucna? Všechno transparentně přesoutěžit, tak aby tam nebylo pochyb o tom, že vlastně veškeré ty věci proběhly regulérně, správně a podle zákona. Samozřejmě to pro nás znamená i nějaké nové nastavování procesů a systému kontroly v té nemocnici, ale já věřím, že v momentě, kdy se tady to podaří dotáhnout do konce, tak by nám již nemělo hrozit, že nás jako nový management někdo z podobných praktik bude obvinovat. No, ale oni ti vaši předchůdci taky všichni mluvili o tom, jak budou transparentní a jak do všeho se uvidí a stejně skončili tak, jak skončili. Tak co tedy, jak to uděláte, abyste, aby nemocnice pod vaším vedením neporušovala ten zákon o zadávání veřejných zakázek? Tak oni o tom sice mluvili, ale z podstatné části to tak nebylo. V té nemocnici bylo, byl velký objem například léků nebo i zdravotnického materiálu nakupován bez výběrových řízení. A v momentě, kdy se toto děje, vždycky tam vzniká podezření, jestli tam není nějaký, neregulérní nákup, jestli to není je nějaké neregulérní praktika. To znamená, že v momentě, kdy my přesuneme naprostou většinu nákupů té nemocnice do výběrových řízení, kde samozřejmě bude rozhodovat nejnižší cena a pouze u některých služeb, tam, kde to má smysl, samozřejmě i kvalita, tak můžeme potom transparentně vždycky říct, podívejte se, procesně to proběhlo naprosto správně, přihlásilo se tolik společností, tato vyhrála, protože byla nejlepší a už nás nikdo nemůže napadat, že jsme někomu dali něco, tak říkají z ruky, jak to hodně probíhalo dříve. V jaké je podle vás nemocnice na Bulovce kondici? Nemocnici jsme převzali <coughs> v problematické ekonomické situaci. Ona si sebou tahne poměrně velké množství závazků po splatnosti, Dneska je to nějakých tři čtvrtě miliardy korun. My se snažíme tuto situaci řešit. Vidíme, řekněme, teďka takové světlo na konci tunelu, protože si myslíme, že dokážeme nemocnici dostat, alespoň po straně cash flow, do černých čísel. Jednáme s několika bankovními domy o možnosti refinancování tohoto velkého dluhu za pro nemocnici výhodných podmínek s dostatečně dlouhým splátkovým kalendářem. Tak, abychom jí z tohoto dostali, vyčistili si stůl se svými věřiteli, to znamená dodavateli, mohli tím samozřejmě do, získat lepší ceny, lepší obchodní podmínky a nastartovali nějaký takový ozdravný proces v té nemocnici. A když ono toho Pacienta, který přichází do nemocnice, ani tolik vaše ekonomická situace nezajímá. Jeho spíš zajímá to, jak ho v té nemocnici budou léčit a i to, jak to v té nemocnici vypadá. A u vás třeba v naprosto dezolátním stavu, což mohu mluvit jako svědek, je chirurgický pavilon. Ta rekonstrukce má stát půl miliardy korun. A to na to máte. To je pravda. Co se týče rekonstrukcí budov, my jsme v trochu obtížné situaci, protože většina pozemků a budov v našem areálu není majetkem naším, to znamená státu, ale je majetkem hlavního města Prahy. Naštěstí hlavně město Praha zdá se, je odhodláno do toho areálu více investovat, jako do svého majetku. A v příštím roce by měla proběhnout kompletní rekonstrukce chirurgického pavilonu, který se zmiňovala, za zhruba půl miliardy korun. My víme, že ty peníze magistrát má v příštím roce alokované na tuto investici. Teď jenom doufáme, že samozřejmě nové vedení po volbách nějakým způsobem nepřeskládá ten investiční plán a nevyškrtne nás. O tom samozřejmě budeme intenzivně jednat. Takže doufáte, že ty peníze na to dostanete? My jsme přesvědčeni, že na to dostaneme, protože si nedovedu představit, jak by nové vedení města obhajovalo, že alokované peníze, které má. Do té nemocnice, do které chodí především Pražané, nedá a že to tam nadále bude v takovémhle neutěšeném stavu. No a vy už jste se setkal s novým panem primátorem, nebo máte nějakou schůzku? Jak je, víte, jak on je vystudovaný lékař, tak víte, jaký je jeho vztah k tomu, aby se opravovala nemocnice? Tak my jsme se bohužel ještě neviděli, <coughs> vezměte si, on byl jmenován vlastně ve čtvrtek minulý týden, e, z samozřejmě plánují udělat co nejdříve, No se s ním teďka bude samozřejmě chtít vidět velké množství lidí. Já doufám, že vzhledem k tomu, že je to lékař a že i nemocnici na Bulovce explicitně zmiňoval během, během kampaně a i po volbách, e, takže toto bude jedna z priorit nového vedení města, že opravdu ta nemocnice se pozvedne, respektive ty budovy, ve kterých, ve kterých je v nájmu. Naším dnešním hostem je ředitel nemocnice na Bulovce Jan Kvaček. Pane řediteli, jaké novinky čekají nemocnici v roce 2019? Kromě toho, tedy že se, věřme, nedoufejme, ale věřme, opraví ten chátrající chirurgický pavilon? Tak my máme pro nemocnici novou strategii jeho rozvoje, kam bychom ji chtěli posouvat a je pravda, že některé věci již nastanou v příštím roce. Ta první, o kterou teďka velmi intenzivně bojujeme, je zprovoznění dalších dvou lineárních urychlovačů na naší onkologii, které byly zakoupeny sice již před téměř rokem, ale vlastně v důsledku problémů při implementaci nebyly, nebyly dosud zprovozněny. Tomu nerozumím. My to teďka... Jaká, o jaké implementaci to mluvíte? Je to, především, je to především softwarová stránka věci, já nechci zabíhat do technických detailů. Znamená ale... to, že z technických důvodů <coughs> ty urychlovače rok stojí? Ano, je to tak. A je to jeden z největších problémů, které teďka intenzivně řešíme, které jsme vlastně zdědili po tom předchozím, po tom předchozím vedení, protože tam řekněme, že ta páska při tom otevírání byla přestřihnuta v lednu a do dneška ty stroje stojí. My jsme si to převzali teďka výrazně do naší gestce, tuto celou akci. Snažíme se to uřídit i, ze, i tu část, která je ze strany toho dodavatele, a zajistit, aby opravdu v příštím roce byly zprovozněny, čímž naše onkologie vlastně bude po této stránce zařízení s největší kapacitou v České republice. Další podstatná změna, která nás čeká, a si myslím, že bude pro mnoho maminek velmi příjemná, je že naše porodnice by měla vybudovat nově Centrum porodní asistence, první svého druhu v České republice. A v čem bude ojedinělé to centrum? A kde o určitý kompromis mezi ženami, které chtějí takové ty, řekněme, nezávislé porody bez lékaře a mezi tím, že zase my z pohledu nemocní se samozřejmě musíme zajistit maximální bezpečnost, která se bez toho lékaře zajistit nedá. To znamená, má vzniknout v té nemocnici porodní centrum, kde budou ty ženy na základě své žádosti vlastně rodit pouze s porodní asistentkou. Nicméně Be bez lékaře? Bez lékaře. Nicméně to porodní centrum bude ve stejné budově, kde je naše porodnice. To znamená, že v případě jakékoliv komplikace, tam bude okamžitě k dispozici celý lékařský tým, okamžitě k dispozici sál operační a tak dále. To znamená, že budeme schopni tuto službu, která dneska je čím dál tím více, že nám je požadována, poskytovat bezpečně. Kolik to bude stát? Ty ženy. Budou si muset připlatit? To ještě, to ještě není stoprocentně jisté. Je to na jednání i se zdravotní pojišťovnou, jakým způsobem k tomu přistoupí. Já si myslím, že by si za to připlácet v tomto případě nemuseli, ale budeme, to, budeme o tom informovat veřejnost v momentě, kdy se to centrum bude otevírat, tak, aby to samozřejmě bylo jasné. A vy už víte, kdy ho otevřete? Ve kterém měsíci? Už je to jasné. My předpokládáme, že dostaneme na začátku příštího roku na to prostředky ze strany Ministerstva zdravotnictví. Protože tady je třeba zmínit, že tohle je iniciativa vlády České republiky. A v momentě, kdy je dostaneme, my na to prostory v té nemocnici máme. To znamená, že rekonstrukce těch nových pokojů by mohla trvat řádově měsíce, to znamená, že někdy v druhé polovině příštího roku bychom měli toto centrum otevírat. Další věc, která trápí návštěvníky. Nemocnice na Bulovce je parkování. Lidé se stěžují na to, že poplatek za parkování je příliš vysoký, a také na to, že když už tam vědou, tak stejně dlouho hledají místo na parkování. Máte v těch vašich plánech na příští rok i řešení této situace? Řešíme to. Víme, že ta situace tam není z pohledu pacienta příliš přijatelná, protože kdo ten areál zná, tak ví, že tam žádné parkoviště velké není. Všichni musí parkovat někde vlastně podél těch cest. Navíc tam často třeba projíždí městská policie a v některých případech je dává pokuty, což pro pacienta, který zastaví kdekoliv, samozřejmě by se mu dostalo ošetření, je velmi nepříjemné zjištění následně. V tom areálu je velká plocha, která by šla použít jako parkovací. Samozřejmě opět patří městu. Jsou tam dvě varianty. Jedna nízkonákladová tu plochu zkultivovat a udělat tam parkoviště pro několik set vozů, nebo je tam varianta dražší vybudovat tam parkovací dům několika patrový, který potom vlastně tu situaci perfektně vyřešil. My o obou těch variantách jsme začali jednat s městem už někdy v říjnu, nicméně opět, teď jak je na magistrátu nové vedení, potřebujeme to celé projednat s nimi, jestli to má i jejich podporu. Další věc, která trápí mnoho nemocnic. Nejenom pacienty, je nedostatek zdravotnického personálu, konkrétně sester. Jaké benefity vy sestrám nabízíte? Hmm. A nebo máte i vy sám, jako nový ředitel, <coughs> nějaké plány, jak nalákat sestry na Bulovku? Ano, tohle to řešíme intenzivně. Je to velký problém nejen pro nemocnici na Bulovce, ale vlastně pro většinu nemocnic v České republice. Nedostatek středního zdravotnického personálu, nejen sester vlastně. Uh... My to řešíme teďka po několika liních. Za prvé snažíme se být atraktivnější zaměstnavatel. Čím? To znamená, plánujeme některé nové benefity, například chceme zavést v areálu nemocnice školku. Protože mnoho sester jsou matky s malými dětmi a v momentě, kdy jim hlídání dětí nějakým způsobem vyřešíme, tak víme, že alespoň na částečný úvazek bychom je byli schopni získat. Dále potřebujeme být zajímavý pro zdravotní sestry, už v momentě, kdy vycházejí vlastně ze školy. To znamená, že my jsme teďka ve spolupráci s třetí lékařskou fakultou otevřeli vlastně školící pracoviště pro sestry v naší farálu naší nemocnice a předpokládáme, že když se jim tam budeme věnovat, budeme je školit, budeme tam s nimi pracovat, takže alespoň část na tom pracovišti nadále s námi zůstane. V neposlední řadě potom jsme teďka rozdělili projekt získávání sester z Ukrajiny, kde začínáme spolupracovat s některými zase zdravotnickými školami na Ukrajině. Snažíme se tam sestry získávat. Teďka máme prvních 8 nebo 10 kandidátek, které do České republiky chtějí. A v rámci toho vládního programu Ukrajina, který je vlastně směřovaný na získávání zaměstnanců do České republiky ve vlastně oborech, které zde chybí, tak doufáme, že sem nějaké nové zaměstnance také dostaneme. Kolik vám aktuálně chybí sester? Aktuálně nám chybí přibližně 140 sester, to je opravdu velké číslo. Nicméně v kontextu hlavního města Prahy, kde chybí, tuším, přibližně 3,5 tisíce sester, tak to není zase tak velké. Jo. Pane řediteli, děkuji, že jste přišel do pořadu k věci. Naschledanou. Děkuji, nasledanou.